Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího videa z Robloxu s Vandou. Jo, čus. A dneska tady máme teda Spidera, akorát chtěli jsme to tak trochu s Vandou uvést, ale bohužel nás začal chytat Spidera, takže jsme to neudělali. Jo, my jsme instantně museli utíkat a říká Maki, Maki, utíkej rychle. Jo, jo, doprčit. Slyším, že pavouka někoho sežral. Já jsem naštěstí utekla. Jo. Jinak točili jsme to i k Vendovi a musím říct, byla jsem tam Spider a bylo to mega. Takže baví mě to spíš za to Spidera, než jako za normální hraní. Já to reálně chápu, no. Ale to vůbec nevadí. Mě by zajímalo, kde jsou nějaký věci. Potřebujeme žebřík. Jo, teďka akorát někoho zabíjí. Vidíte to v přímém přenosu. Jo, je to pěkný hnus. Musím fakt říct, jako, okej. Okay. Takhle je to fajn hrát, jakože, aby jsme vlastně utekli, ale za toho Spidera je to lepší. Hele, pozor, jde za váma, pozor, utíkej. Já, dobrý, v klidu. Pora, už tam někdo pět kucha. Právě, no. A musíme na tamhle žebřík, pojď Maki, vem, já ho vezmu, a tam dohoru. Dobře. Počkej, tím pádem budem tam chtít i tohle, ne? Jo, myslím. Ten Branch Bear taky, no. Mám. No! Tak jo, asi tam jsem nechtěl. Musíme se tam dostat. Už jsme to teda hráli, jednou jsme to teda i vyhráli, teda Venda. Já jsem málem. Jo, vlastně málem, on tě vlastně chytlo před těma dveřmama. Jo, já mám bombu. On je blbý, že on je přímo, teďka okolo ní projdu. Že on je přímo to furt v té hlavní místnosti. Hele, máš ten klíč? Mám ten klíč. Tak jo, tak pojď ven. Proč ven? No, jakoby tam dozadu, pojď. Dobře. Já mám tu bombu a když budeš mít ten klíč, tak dole můžeš vypnout ty lasery. Je, já jsem mu zavřela. Pojď. Běžím. Tak, laser. Vypni, dobrý. Pecka. Teď vezmu baterku. Vem si baterku. A teď potřebujeme tady jen ten... Zlatý klíč. No, ten žlutý, no. Žlutý. Vidím červený, ten asi nechcem, co? Pavel, doprčit. Blbá ulička! A já potřebuji ten žlutý, jo, já ho mám ho. Jo. Já už to zapnul a... Bacha, jde za náma dolů, nechoď dolů teďka. Aha, no, mám zvát ten žlutý klíč, tak to je super, jo. Tak... Jo, teď... jde nahoru. Jo? Aha, musíš jít z té druhé strany, já nevím, kde se to otevře z té druhé strany. Už to je, ono to je otevřený, instantně. No já vím, ale z té druhé strany, já nevím, kde je to druhé. Já jsem se tak jak svin, ty vole. A kde tě zabijím? No, přímo úplně dole. Přímo úplně dole, jo. Já jsem mrtvej. Okej, já se tam zkusím dostat. Nechoď tam dolů, tam je už tam ten žlutý. Potřebuješ někde najít fialový klíč. Nevím, kde bude. Fialový klíč. Podle mě bude v garáži. Ne v garáži, no běž ven, podle mě. Dobře, tak kde je pavouk? Hlídej pavouka. Za tebou je. Běž dolů. No tak a ven běž. Ne, tam nechoď, tam myslím dolů. No, povídej. Hlídej pavouka. Doprava, no, tam myslím do té garáže, no. Dobře. A není tady. Mhm. Tak musíme jít fialový klíč. Doufám, že ho jediný, co potřebuješ někdo už. Má u sebe. No snad ne, no. Musíš to tady prohledat teďko, Maki, no. Je to už, to záleží jenom na tobě. No, hlídej pavouka, koukej na pavouka, kam ti chodí. Aha, koukám. A kde je? Aha. Jo. Ty úplně na houby opět radíš. Na to jsme si už zvykli. Ano. No tak koukni asi nahoru, nebo já nevím, kde by mohl být. Se podívat nahoru, doufám, že ho nikdo nemá. Furt koukáš na pavouka? Mám. Já na něj koukat nemůžu. Jak to že? Mně to nejde. Vždyť já jsem na něj koukala předtím, když jsme spolu hráli. Já proklikávám a my mám hráči jenom samý. Tak. Možná to opravili, víš? Doprčic. Takže nemůžem kempit, ukazovat to. Dobrý, ale jak máš to? Teď to otevřeš. A Maki utíká! Yes, máš to paráda. Počkej, já jsem tam asi jediná. No, ty zbylý, jeden je nahoře, druhý. Nevadí, já jsem utekla, nic jiného mě nezajímá. Vlastně, už tam jenom jeden, jako který, nevím, proč nechce utéct. Okej, okay, nevadí, já doufám, že teďka při další hře já budu Spider, protože... Tebe to bavilo, viď? Jo.
Jenže, víš, jako takhle, jak to říct, já bych taky rád byl spider. Ne? Ne, já bych chtěla rád víc. Ne? A proč nechceš? Oh. Já chci být spider. Okej. Okay. Oh, ty si tady můžeš i kupovat vlastně i skiny. Na pavouka. No, můžeš, no, ale to máš jakoby za ty coiny, no. Jo, mám zatím jenom 45. Měla bych na první dva, ale mně se celkem líbí ten můj. Jo, pár. Takže tak. Chtěl jsem říct, že jako pokud chceš být pavouk, tak jako musíš dát ale ready. Jo, sorry. Pardon. Nevadí. Měla bych fakt ráda, kdybych byla jako spider, protože za to mě fakt bavilo, jak jsem je všechny kuchala, ale to se asi nestane. Můžeš mi říct, protože se tady někdo jmenuje Blbeček 1, 2, 3? Proč ne? Ale já ho mám zrovna v přátelích. Aha. Vyber si prosím mě. Mně. Ke mně pojď. No tak ke mně nepůjde. Ani k tobě už nepůjde. On když je začátku takhle, tak už ani... Páchan teda. Mm. O, škoda. Má tady tohodle, no. Škoda. Iž on má, váš má myš na rameni? Jo. Dobře. A vždycky ty tíky, ty jsou strašný. To vypadá strašně hustě. Hruza. A samozřejmě by to mohli všichni jako přeskočit. Já už to přeskočila. 4, 6, 5, ještě ten je... Dobrý. Minule se nám to nepovedlo, minule tam bylo 5 ze 6. Právě. Takže to. A já jdu nahoru. Dobře, já jdu tady do... On už sebral klíč, ale to je žlutý, to je žlutý, oranžový klíč. Jo, potřebujem žebřík. Nemám nic. Počkej, jo, mám červený klíč, ten můžu tady... Červený, dát. Tak potřebuju modrý, nemá někdo modrý klíč? Hele, já jdu tady otevřít pár dveře, tak chvilku mi dej jenom. Dobře, sakra, a štve mě, že vlastně tady nemůžete skákat. Mám modrý. Nahoru musíš. Vím. Ok. Dej si pozor, pavouk je venku už. Ano. Ano. Tady, modrej. Jo, jasný, už mi někdo vzal i ten, no to je jedno. Mám bombu. Máš bombu? Jo. Dobře. Už slyším pavouka. No a kde je? Nevím. Jo, mám ho. Jo? A kde je? A vím, kde je žebřík. Jo. Já jsem teďka v kuchyni. A už tady má pavučiny. Dává, pozor, no. Klidu máky zás. Tak jo, pardon, já jsem to chtěla udělat jako dramatický. Tak pavouk mě tady nahání a pozor, jako tady furt chodí do kolečka za mnou. Já vidím. Jako, a kde jsi říkal, že je, jsou? Ne, on mě chytil. Jako fakt? Počkej, možná mu uteču, možná... Dobrý, strhnul jsem. Kde jsi říkal, že je ten žebřík? Já ho mám, já jdu za tebou nahoru. Aha. Tam tadam tadam, hezky mu zdrhám. To je dobře možná. Tady bohužel jako čekám jenom na tebe, Vendo. Já vím, pardon, já jsem tady. Jsi prostě pomalej. A tak prostě nikdo mi nejde pomoct, nikdo neodehnal. A jak to máme odehnat, když ta má pasti? Někde musíme sehnat ten crowbar. Pavouk. Čau. Musíme ven. No počkej, ale někdo bude muset mít evidentně klíč, já nemůžu teďko nic dělat. Buď zelený, anebo tenhle ten klíč. A tady dole nic, joha, no. Potřebujem klíč, no, já ho nemám, já ho někdo totiž vzal předtím. Kdo ho má? Nevím. Jaký dement ho sebral? I zelený klíč, jako někde úplně se ztratil. What the fuck? Nebo aspoň jsem ho neviděla, lidi. Už někoho kuchá. No, tady vedle mě. Jo, vidím, teďka jsem tě viděla v kuchyni. Já jsem v pasti. Ups. Ha, vidíte. Nahoře nic není, dole ale taky ne. Ale jakož teďko někoho zabil, tak by někoho, někde by se to mohlo spavnout, třeba to měl u sebe. Jo, je to možný, tady je modrý klíč, ten jsme použili, že ho sem. Pavouk. Běž si pro holku. Mám zelený klíč. Máš zelený klíč? Ten je kam? Ten je ven právě na to, aby jsme otevřeli dveře konečně. A kde byl? V koupelně. Spider se asi odpojil? Myslíš? No najednou tady zmizel. Byl tady a zmizel. Aha. Proč to bude ještě jednodušší? Ani tady nejsou. Tady je past. Ne, je tam, já ho slyším. No ale, že jste to taky viděli, že tam zmizel. Ujíš to pak na záznamu. Maně tam je. A to pak najednou zmizí. Udělá puf. Já puf. A je pryč. Dobře. Jo a ty jsi nahoře? No byl jsem, já teďko... Beru zlatý klíč a jdu dolů.
Jo. Doufám, že dole nebude. Ten klíč jakože ten crowbar nemám ještě, jo? Tam to ještě není otevřený. Je to tady otevřený. Jo? Aha. Paráda. Mám fialový klíč. Paráda, tak to otevři a máme to hotový. Super. Běžím tam. Pojď, makionim. Onem, otevři to. Běžím. Paráda. Vendu jsem neviděla. Nevadí. Tyhle, ty takhle hned za sebou dvě úspěšné. Dvě krásné hry, což bylo dobrý. Já chci být Spider. Ne. Nic takového. Já chci být Spider. Dám ještě tuhle poslední hru a chci být Spider. Doufám, že se mi to povede. Sice jo, teďka jsem skoro nic neudělala, přiznávám. Nějak jako kudu na shop, protože mám 55 coinů. Já 60. Cože? Když tak dej play, jestli chceš v té hře. No, musím, no. No, ne. Mohl bys, jako. Je to tam. Super. Ty jako chceš, a teďka budu Spider. Cože? Já budu Spider. Nebudeš Spider. Proč ne? A proč jo? Hrozný. No co, teďka jsem úspěšně dvě hry dohrál. Tak bych mohla být Spider, že? Já, no dobře, no. No dobře, a jinak, kdo to neviděl, když jsem hrála za Spidera, tak se koukněte k Vendovi. Ale prý to ještě nevydal. No, takže to sledujte, že fakt jsem si to tam užívala. V téhle době si myslím, že asi už to vydaný bude. A dobře. Doufejme. Dobře, tak, dobře, no, budu ti věřit. Já to asi nebudu. Prosím, prosím, vles na mě. Oh. Musel vlíst na tu holku vedle mě. Asi jo. Jako, je to škoda, no. Opět jsme to krásně přeskočili, aspoň to někdo dal. A ano. Jdem hrát. Jo, jdeme rychle. Já jdu hned pro nějaký klíč. Já se jdu podívat tady taky dolů někam. Ale tady je oranžovej. Mám červený, kde je červený? Tady ke mně dolů. U tebe dole, běžím tam. Tady otvírám všechny dveře za prvé, dobře. Jo, tady už to mám. Modrý klíč mám, ten je nahoru. Dobře, tak rovnou běž nahoru. Výjimečně si to pamatuju. Divný, co? Jo, taky se divím. A teďka, tam není. Dobrý, modrý klíč mám. Tak co tam máš? Mám zelený. Tak jo, ten je na ven. Je ten ven, že jo. Jo, a já vezmu baterku a... Dobrý, pojď. Nikdo tu není. Dobrý. Máš ho tam, nebo jo, co? Jo, sakra, to bere mě. Maky. Venda to posral. Je to na tobě. Dobře. Dobrý, promiň. Ty vogo, teďka jsem jí taky viděla a myslím, že neměla obličej. Nemá, no. Já ho předtím taky neměla, nevím proč. Je to zajímavý, že vlastně u některých se to... Sakra, ta holka jde po mně. Tak pohodě. Běž dolů. Aha, ještě běž ven, tam to otevři taky. Ven? Jo, tady tyhle tím... Kde ven? Ten předek. Jo. No, no předek, tady toho, no. Mám. Tak, super. Já musím, kde je pavouk? Nevím, ale když půjdeš teďko doprava, tak tam je baterka. Jo, vidím. Tak. Ta se dává ven do té kůlničky, že jo? Tam bylo. No, do čeho? Do té kůlničky. Jo, já jsem měl rozuměl do té kůči. Okej. Okay. Ještě běž, tak paráda. To jsem teďka aktivovala, jo, jeden, ještě potřebujeme druhej. Právě. Dobře. To uděláme. Jo, tamhle je holka. To půjde v pohodě. Ježiš, ona sem dala past. To nevadí, běž, v pohodě. A tady není. Běž, dělej! Já teďko nevím, jestli tam máš ten... Nemáš tam žebřík. Potřebuješ žlutý klíč. Oranžovej. Oranžovej, no. Žebřík, jo. Neříkej mi, že hraju už sama. Ne. Jo. Jako fakt. Jo. Běž doprava. Doleva. Pardon. No. Oranžovej. Jo. Jinak ta holka je úplně vepředu, protože běž. Utíkej! Bych to nestihla. Má jde nahoru, ale. Do hajzlu. Je nahoře, běž, to zvládneš. Ty to ne... Vždyť tam vleze. Já na ní koukám, teď na ní můžu koukat, to je zvláštní. Já potřebuji taky nahoru. Nechoď tam, běž. Stoj. Běž nahoru. Teď já potřebuji do té místnosti, kam šla ona. V pohodě, ona jde dolů. Běž. Dobrý, má to obchází, má o tom neví, že může jít nahoru, víš? Joha, mhm.
To bylo úplně zbytečný. No, jako jo. Tak ty musíš někde sehnat prostě ten žebřík, no, podělanej. Kurňa. To je prdeli. Počkej, já můžu dolů, já musím mít ten bílej klíček, ona teďka umí. Ale běž, no dobře. Je tam u toho? Vůbec nevím. Není. Já ti řeknu, kde je. Kde ona je? Je venku, tam u těch dveří, no. Běž. Ty vole, běž a přímo tam je... Pardon. Běž dolů, ne, to vlastně nemůžeš, zavřít si za sebou. To je hrozný. Počkej, to mají zavřený, to mají zavřený. Ty vole, já myslela, že je to právě otevřený. Ne, běž dozadu, běž, otoč se. Tam máš žebřík, víš? Nevidím. Kde je žebřík? Tamhle. Kde tamhle? Před tebou. Já ho nevidím. Děkujeme, jo, už ho vidím. Ty vole. Držbu. No, ty vole, tak to se, no. Do prčic. Já ho ještě fakt neviděla. Já ho, ne, Tak jo, jsem mrtvá. Neumí navigovat, jo, známe to. Opravdu, díky, před tebou. Já ho nevidím. A já ho fakt neviděla. Takže neumím navigovat. No, neumíš. Tady to asi ukončíme. Já si myslím, že úplně jsem rudá, jestli jste se všimli. A mě na to posral, jako ne, vždycky, ne. Že jo. Ne, ale za, jo. Nemůžu za tvý slepotu. Ten žebřík tam měl být postavený, a ne, že tam je takováhle malá kuča a to je žebřík. No nic. My to tady teda končíme a doufám, že se vám to líbilo a příště chci být Spider. A mějte se krásně a čus. Čus.